Ale pět se vám hlásí doktor Zet s dalším dílem ze hry Beholder a my budeme sledovat a pozorovat. Máme 47 hodin na to získat nějaký získat důkazy a nahlásit i Jakuba Mališika. Tady uvidíme ty kamery? Ne, to jsme prohledali, jasně, ok, to jsme prohledali a tady teda tohle. Tady máme profil. Profil, to jsme my. Marta Stein. 6. Zůstává doma se svou... Hej, to není zapauzovat během tohohle? Zůstává doma se svou matkou. A, co tady dělá? Nějaký drogy nebo co? Evidence collected. Dělá drogy, fakt že jo. Co jste vy zač? Jo, to je jenom, že něco čekají. To jsou nějaké myšlenky v podstatě. A tady je nějaká schránka. Ok, vyzvedneme si. Vyzvedneme si dopis. Tak. Dopis, noviny. Daily News. Death by Needle, smrt jehlou. Syn vůdce těch odborářů, nebo obchodní unie, no to nejsou odboráři, nevím. Hornická obchodní unie, řekněme, byl nalezen v bezvědomí po té, co ho údajně kriminálníci napumpovali drogama. Je ošetřován a rehabilitován v nemocnici. Ministerstvo pořádku radí občanům, aby byli pozorní a zamezili jakýmkoliv pokusům vyrábět a rozšířovat drogy. Pamatujte, vaše dítě by mohlo být další. Okay. Tak, a teď máme nahlásit Jakuba teda, takže máme jít asi dolů a zavolat. To be begin writing a report, click on the desk and choose the icon. Tohle. Ok, počkej, tak dáme do double click sem. Tak. A napíšeme zprávu. Write a report. Tak. Poslat komu? Ministerstvo zákona a pořádku, pan a paní Jakub Manišek, žije v bytě číslo 2. Jasně, direktiva to byla their actions. Is it legal to harbor criminals? On neporušil žádnou direktivu. V podstatě ne. Ukrývat kriminálníky anebo skrývat jejich akce. Já tak jako Počkej, tady jsou 4 direktivy. Aha, nová direktiva. Tady. Drogy. Ok, výborně. Takže tuhle stu porušil. Tohle sto. Drug call... Máme důkazy, kde to je. Apartment 2, tady. Tak, sem přetáhnout. Make sure you filed every blank correctly. Jo, ujistíte se, že jste vyplnili všechno správně. Poslat opatrně, budete pokutováni za chyby. Jasně, jako 2, 6, 4, ok, dobré, to je v pohodě. Tak, posláno, odesláno. Tak. Tím by to mělo být hotový, ne? Oh, shite, tady se něco děje. Už pro něj jdou. Pozor, to je brutálně nahlas, jako. Ta hra mi připadá, že si resetuje hlasy, neresetuje. Do prčíc, proč je to tak nahlas, tahle hra, to je šílený. Jakobe Marišeku, jste zatčen za produkci a distribuci drog. Aha, ne, prosím, já to nebyl, to jsem nebyl já. No zrovna tady jdou všichni sousedí. Rozaranek. Jakub Manišek. Veřejný služebník. Ejzle. Já ti dám produkovat drogy. Já tady zrovna
kontroluju kytky, jenom takhle. OK, kytky jsou zkontrolovaný. výborně, not a big dealer achievement, super, paráda, co jsi zač? Nathan Keller. Musí s ním promluvit? Nová zpráva obdržena, se to zapauzovalo. OK. Ale můžeme obchodovat, trade. Co prodáváte dneska? Koukněte se. Jasně, oni totiž budou chtít, mám ke pocit, nějaký věci ty děcka. Nebo vůbec rodina, nebo vůbec budeme potřebovat nějaký věci, něco budeme muset kupovat. Já zatím nevím, počkáme. Tak, oprav byt číslo 2 a najdi nového nájemníka. Počkej, přečteme si zprávu tady. Mark Ranek, to by mě zemoklo, že je v tom bytě jedna. Mrtvá slova, ministerstvo pravdy, si všimlo vzrůstajícího zájmu ve filozofické knihy, včetně prací Paula Williamse, který zemřel před stoletím. Jeho práce popisují zbytečné nápady, které byly prokázány jako nerealistické, avšak stále se o ně lidi zajímají. Ministerstvo věří, že myšlenka společnosti bez vlády, ve které svoboda v osobní volby existuje, je nebezpečná a měla by být zničena ve všech svých formách. No, to teda. Takže jo, půjdeme se podívat teda do bytu číslo 2, ten musíme opravit za 500, ano, to se opravuje, to je opraveno hnedka, move in, já si nechci move in, já chci najít. Aloysius Špak, počkej, to byl tady jeden, oni jsou pojmenovaný podle těch vývojářů, to jsem nezapomněl, tyjo, to jméno. Známý, nebo vyhlasný kardiochirurg, který hledá pro dlouhodobý pronájem, garantuje, že je slušným nájemníkem. Nebo je tu Jones Popanedo, coal barge bosun, nevím, co je bosun, ale v podstatě nějak jako převáží asi uhlí nebo něco takového. Věk 40. Chci si to pronajmout na pár týdnů. Hele, vezmeme Aloysiuse Špaka. Špaku, pojď domů. Rovnou tam máš kameru. Tak, co tady dál? Zavolej ministerstvo. OK, dobrá. Takže... to už je Aloysius Špak. To je tohle. Nová direktiva. Od 2. září je zakázáno zpívat před ministerstvem pořádku. To je Aloysius Špak. Vítejte, Špaku. Nechce se bavit? Asi se nechce bavit. OK. Tak si trhni nohou. Tebe nahlásím hnedka, jak to půjde. Rodinka spí? Vypadá, že jo. Já jsem byl napumpovaný drogama, takže spát nemusím. Máme nějaký věci tady? Tady máme spoustu věcí. Tyjo, doufám, že vás nebudu muset nahlásit, rodinko. To by bylo nemilé, bych si musel hledat novou rodinku. Zavoláme ministerstvo. Ministerstvo, tak. Ministerstvo pořádku. Gratuluji. Váš úkol byl úspěch. Jako odměnu jsme převedli následující množství na váš účet. 1000 peněz a 250 reputace. Nice. Pamatujte si. Jestliže zmeškáte hovor od ministerstva pořádku, budete penalizován. Pokutován. Musíte být v bytě za všech okolností a odpovídat na telefon, když zazvoní. I když umíráte. Chápete? Ano. Zbavil jste se narušitele. Nyní se zeptejte svých nájemníků na názory na Šimra. Zjistěte, co si o něm ostatní lidi myslí. Dokumentujte jeho charakteristiky a poté, co jste hotov s tou anketou. Dejte si do práce. OK. Takže. Co tady dělá? Pije kafe? OK. Trust and care. Co vždycky zvoní? Bing bang. Bim bam.
Bim bam. Shimmer wife with Mark Ranek, Rosa Ranek. Talk with the wife, daughter and son. To je asi moje, že jo? To mám udělat tady já. Takže synu, pojď. Promluvíme si synu. Haló, če? Promluvme si, jestli něco potřebuješ. Mám problém, otče. Co potřebuješ, synu? Začali hodiny ekonomiky a dali nám seznam knih, které si máme přečíst. Knih, které potřebují do školy. Zastavil jsem se v knihkupectví a žádný tyhle knihy nemají. Zaslechl jsem si, že si můžu nějaký použitý koupit na trhu, ale stojí šílený peníze. Můžeš se zeptat svých přátel? Možná někdo z nich má nějakou takovou knížku. Bavíš se s chytrýma lidma? Přemýšlím, co bych pro tebe mohl udělat. Tak jo, to jsme se promluvili, to stačilo. Ženo, kde jsi? Zvůdostezač, Klaus Schimmer. Co chceš? Zdravím. Seznámit se? Zdravím, já jsem jmenuji Karl, jsem váš nový, tady, či jak se tomu říká, dobovník. Jmenuji se Klaus Schimmer. Vy spravujete tuto budovu, která... Spravujete budovu, která patřila mé rodině. Předchozí manažer, předchozí domovník, ji už dostatečně zdemoloval. Doufám, že to dokážete opravit. Já snažím se. Můžeme se zeptat na ten byt. Ten dům patřil vám? Správně. Patřil mé rodině. Chtěl jsem ho přeměnit na... asi jako internát v podstatě pro nadané děti. Ale byl změněn na bytový dům. To není tak špatné. To jste ani neviděl ty obytné prostory na úrovni D. To máte pravdu. Naše situace by mohla být o mnoho horší. Alespoň jsme svobodní. Nice. Můžeme si hrát svobodně šachy. No, něco jsme našli. Zjistili jsme, že hraje šachy. Ha, ha, ha. Hajzle, budeš hrát šachy, jo? Ty. Co tady děláš vůbec u mě v bytě, ty šmejde? Kde je tohleto? Co tady dělají do prčic? Proč mi lezou do baráku? Co potřebuješ od archivníka? Seznámit se. Dovolte mi, abych se představil. Jmenuji se Karl, jsem nový manažer budovy. Mě zajímá, jestli to, jestli jsem vpravo nebo vlevo, je na základě toho, jestli ta postava tady je vpravo nebo vlevo. A mám pocit, že jo. Marek Ranek, respektovaný, jak se říká, archivista nebo archivník? Archivník nebo archivist? Archivist. Archivář. Archivář, debile. OK. Respektovaný archivář. Žil jsem v tomto nechutném bytě. Doufám, že dáte všechno do pořádku. Vynasnažím se. Snažte se více. Budete to potřebovat víc než já. Můžem se zeptat na Klause Schimmera. Okay. Chtěl jsem se vás zeptat na Klause Schimmera. Proč to chcete vědět? Jen tak nějakou zběžnou odpověď mu dáme. Nevím nic víc než vy. A co víc, zvědavost je hrozný hřích. Měl jsem spolupracovníka, který vždycky strkal nos do věcí ostatních lidí a dokumentů. Co se s ním stalo? Zavřeli ho do vězení. A teď jste se dozvěděl více, než jste měl. Sbohem, mladý muži. Co chcete od starého archiváře? Knihu pro Patrika.
Pane Marku, jste vzdělaná osoba, vzdělaný člověk. Kde bych mohl najít učebnice na ekonomii? Ekonomiku. Univerzita dala mému synovi seznam knih, které má studovat, ale žádné obchody je nemají. Knihovna je možnost, ale tam je vždycky fronta. A co je špatně s knihovnou? Je to tiché místo. Je to hezké místo pro mladého muže, kde může trávit čas. Nemůžete snad utratit své peníze na něco důležitějšího než knihy? Díky, ale pochybuji, že můj syn ocení vaši radu. Zeptáme se ho na ženu? Žena Rosa pracuje v kavárně. Nebo v jídelně, kafetéria? Vždycky v kuchyni. Miluje pečení dortů a nějakých koláčů. Živí se tím. Přeju si, aby nesmrděla jako zelí. OK, to je ona? Ne, to je Alice Špak. Proč mi lezete do baráku, vy šmejdi? Jste jí jako, co to je? Starý, žerete moje věci? Žedo, ano. Co je, Karle? Domácí problémy? Potřebuji tvoji pomoc, zlato. Zdá se, že nemůžu najít dostatečně velkou pánev. Prohledala jsem všechno. A nemám ponětí, kde by mohla být. Možná ji někdo ukradl? Měli bychom zavolat policii? Zavolat policii kvůli staré pánvi? Na to ani nemyslí. Musela si ji nechat v našem starém domě. Jestli si to myslíš, když to říkáš. Můžeš se zeptat nájemníků na pánev? Doufám, že neodmítnou nového domovníka. Udělám Martě kompot a přinesu jí zpátky. What? OK, zeptám se sousedů na tu pánev. Dobrá, ty krás, OK, co dál? S dcerou si máme promluvit. Počkej, zeptáme se Klauze Šimra na ty knížky ještě, ten tam byla taky možnost. Zdravím. Knížky pro Patrika. Jste vzdělaná osoba, Klauzi. Nevíte, kde bych mohl najít knížky, učebnice o ekonomii? Univerzita blabla, to už jsme měli. Ten problém s knihovnou, ten je mi velmi dobře znám. Není to pouze fronta. Ale ti knihovníci vás také musí mít rádi. Jinak vás pošlou pryč bez jakéhokoliv vysvětlení. Ale já mohu pomoci. Mám knihy z dob, kdy jsem pracoval pro účetní úřad. Nebo pro daňový úřad, řekněme. Budu rád, když pomohou vašemu synovi. Každý by se měl zajímat o vyšší vzdělání. Škoda, že ne tak mnoho lidí souhlasí. Aha, máme knížky, super. Zachránil jste mého syna, děkuji, Klauzi. A nejen mého syna, ale také moji peněženku. Okay. Se furt můžu zeptat ty knížky, to je zvláštní. Pánvičku, nemáte pánvičku? Nemáte náhodou pánvičku, která je vhodná pro dělání kompotu? Pánvička na kompot, ok. To byste si měl radši promluvit s mou ženou Marií. O domácích věcech a nebo nádobí vůbec nic nevím. Musím teď pracovat v tabáku. Stropy jsou nízké a já musím naklánět svou hlavu. Pracoval jsem jako ten starší ekonom, ale tyhle dny jsou nenávratně pryč. Že o tý pár více mi to dá vlastně, já jsem si měl promluvit asi prvé se svou rodinou a pak bych věděl, že si mám promluvit s ním a pak ta pánvička jako asi jo, ale on to jedno. OK, dobrá, díky. Marie, ne, to je Aloysius Špak. Nazdar. Seznámíme se. Dobrý den, já se představím, jmenuji se Karl, jsem domovník.
Je mi ctí, jmenuji se Aloysius Špak. Doktor. Aloysius. Musel jste o mě jistě slyšet. Celé město o mě slyšelo. Neslyšel jsem o vás. Skutečně? To jste tady nový? A kvůli čemu jste slavný? Nejsem zrovna z těch lidí, který by se poplácával po záhadech. Pouze jsem dělal svoji povinnost. Dobrá, dejte mi vědět, když budete něco potřebovat. Jaké problémy bych asi tak mohl mít? Žádné. Jste velmi zaměstnán. Jak to jde? Jste v pořádku? Zaneprázdněn, ano, velmi zaneprázdněn. Pacienti se o mě přímo perou. Vy jste doktor? To je pravda, o tom nepochybujte. Možná ani nebude skutečný doktor, ne? Dokáží vyléčit dokonce i zdravého muže. A to říkám, obzvláště zdravého. Nějaké vzdělání? Děláte si srandu? Zasvětil jsem svůj život léčbě lidí. Vaše pochybnosti tě zraňují. Omlouvám se, tohle je velmi náročná práce. Jak můžete, drahý? Tady tohle je dobrý způsob, jak relaxovat. Buďte prostě... Je jako soudný, rozumný. Rozumný asi. Buďte prostě rozumný. Whisky. Díky, kámo. S dcerou si ještě musíme promluvit. Nazar, dcerunko. Můžeš si se mnou hrát? Teď ne, Marto. Ztracená hračka, okej. Okay. Co se stalo, zlatíčko? Něco špatného se stalo, tatínku. Ztratila jsem Nairu. Nemůžu ji najít. Kdo je Naira? To je moje panenka. Je to má nejoblíbenější panenka, tati. Pomůžeš mi najít? Děsíš mě, Marto. Kde jsi s ní naposledy hrála? Doma. Naira je příliš malá, aby mohla chodit ven. Najdi ji, prosím. Okej. Okay. Tak, my jsme si probluvili se všema... Počkej, s kterou jsme si promluvili, ne? Jak to, že to... Že si s ní mám promluvit? Okej, okay. Budeš si se mnou hrát? Ne? Ne? Promluvit si o panence. Jak se jmenuje tvoje panenka? Naira? Našel jsi ji? Jasně, že ji najdu. Tvůj tatínek dokáže cokoliv. Okej, okay, cool. To máme odškrtnutý. Odškrtnutý. Tady to ale odškrtnutý není, tak to nechápu. Okej. Okay. Dobrá, to je takový prazvláštní. Tohle je moje žena? Ne, to je Rosa. Co si máme promluvit? Dobré odpoledne. Jasně, jsem manažer. Jmenuji se Rosa Ranek. Ráda vás poznávám. Už jste jistě poznal mého zlobivého manžela. Máme také syna. Je přímo jako vy, ale žije v hlavním městě. Můžeme se zeptat na tu pánvičku rovnou. Nemáte prosím vás nějakou velkou pánvičku? Moje žena nechala svoji v našem starém domě a naše dcera chce kompot. Ne, zlatíčko. Ne, drahoušku. Můj manžel a já žijeme sami už po mnoho let. Nepotřebujeme nic velkého. Všechno jsem si vzala ze sekáče. Už dávno. Zeptat se na syna? Náš drahý syn se stal šéfem. Už jsem ho dlouho neviděla. Tak dlouho. OK, to se na Klauze. Chci se vás zeptat na Klauze Šimra. Netrápí vás? Neobtěžuje vás? Je to teda zcela hodnotný člověk. Pomohl mi získat hezkou láhev k Xeresu. Je to odborník na víno. Na rozdíl od mého dědy. Nice.
Tak a Šimrovou manželkou si máme promluvit, to nevím kdo je, každopádně pojďme najít, zkusit najít tu panenku. Možná v pračce, že by mohla být třeba, ne? Kdyby vypadala s oblečením. Nope. Ponožky, okej. Okay. To nemůžu prohledat tohle? O čem si tady bavíte, hele? Nechcete jít, netáhněte nikam dopryč. To je možná společná jídla tohle asi. Tohle je náš byt, zřejmě. To je náš byt, to není náš byt. Jo, jo, proto tady jsou kamery, protože to není náš byt. Okej. Okay. Ona řekla v našem bytě, že jí... Že jí... ztratila. Okej. Okay. Kartáček. Dobrá. Tady nic. Musíme prohledat všechno. Musíme pro... tady je věcí. To asi nepotřebujeme brát všechno, ne? Peníženka. To je ještě skříň. Deníček. Můžu to vzít? Já to musím oznat. Jo, takhle. Počkej, to jsem prohledal už, sakra. To už jsem prohledal, nic. Neprohledal, tady je. Stará panenka, výborně. Okej. Okay. Kniha, wallet. Name, dates, info, nothing of interest. Okej. Okay. Tak, panenka, cejk. Máme panenku, pojď sem. Pojď sem, špunte. To je skvělý, že tam seš. Si s tebou nemůžu promluvit. Okej, okay, to je výborný. Takže, ty knihy pro toho senátora, ty máme, ten je pryč, ale dobrý. Žena chce pánvičku, to je skvělý, tu nemáme. Možná ji bude mít obchodník, schválně. Tady senátor, okej. Okay. Obchodníku, pojď sem. Nemáš pánvičku velkou? Koupíme pánvičku, když tak pro ženu. Jasně, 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 okej. Okay. Ne, on má spíš jako spotřební zboží asi. Kniha. Skvělý, velký život našeho milovaného vůdce. Okej, okay, to asi není ono. Knihy. Vzácné knihy o ekonomice, 2250, Jesus, ty máme. Okej, okay. Whisky, wow. Já si to nechám zatím, to nepotřebuji prodávat, ale pánvičku nemá. Synu. Ano, otče. Ohledně těch knih. Našel jsi něco o těch knihách, otče? Tady jsou tvoje knížky. Wow, hned se do toho pustím. Nikdy se mi nesnilo o takovém bohatství. Možná nepůjdu do krysího hnízda nakonec. Myslím, do knihovny. Ne, výborně, to jsme splnili. Dcera je kde? Dcera chrní. Doprčí, dcero, nespí. Mark Ranek, Klaus Schimmer. Anna wants to borrow a pot from the... Počkej, tak pot je doprčic hrnec, ale ne pánev. Sospen je pánev, ne? Pot je hrnec. Kdo bydlí tady v těch z těch bytech? Apartment 1, tam bydlí Maria Schimmer a Klaus Schimmer. O tom jsme zjistili, že je odborník na víno a že hraje šachy. Co to je tohle? To je zase nová direktiva. Je nelegální používat cizí měnu, okej. Okay. Kde bydlí Ranek? Ty ráda vaříš, okej. Okay. Rosa Ranek, byt číslo 3. Byt číslo 2. S tím jsem si promluvil, tyjo, kde vezmu? Počkej, s tou jsem nemluvil, s Mariou Schimmer jsem nemluvil, že jo? Zkusíme zaklepat. Třeba bude doma. Je doma, okej. Okay. To musí ona mít, ten rendlík, nebo hrnec, nebo pánek, nebo co to vlastně máme. Ano. Zdravím. Seznámíme se. Zdravím, jmenuji se Karel, jsem nový domovník. Ráda vás poznávám, jsem Maria Schimmer.
Přivedl jste také svoji rodinu? Ano, zrovna jsme se nastěhovali. Bylo by hezké se s vámi seznámit. Prosím vás, tu pánev. Můžete mi udělat službičku, nemohl bych si půjčit pánev. Hrnec. Moje žena chce udělat kompot a ztratili jsme náš, když jsme se stěhovali. Mám takový. Tady je. Aha, výborně, to je hrnec, no okej. Děkuji, vrátím vám ho. To není potřeba. Můj muž a já žijeme sami. A to s tím se nezaobíráme, toho se nedotýkáme. Prosím, přijměte to jako přivítací, nebo dar na přivítanou. Děkuji, okej, mějte se krásně, mějte si zbytek dne, noci, cokoliv. Výborně, tak jo, tohle jsem já splnil. Problém je, že ta hra má velmi stupidní systém ukládání. Ta hra se ukládá pouze v momentě, kdy dostanete nový úkol. Nemůžete ji ukládat manuálně, takže my budeme muset čekat, dokud se někdo neprobere a dokud nesplníme úkol. Tohle jsem splnil, ne? Ne, s Šimrovou manželkou jsem nemluvil ještě. OK, synu, s tebou jsem mluvil. On se mnou nechce mluvit. Já si s ním musím promluvit ještě víc, OK. Tak znova. Pardon, že ruším. Tady nějaký úkol novej. Tady nový úkol, výborně. A to je Klaus, já nechci s Klausem. Ženo. Jak si mám promluvit s jeho ženou? Zdravíčko. Pane Aloysiusi, špaku. Zdravím. Aloysiusova samota. Chcete si promluvit? Mám takový požadavek, velmi, mám takovou prosbu, velmi soukromou. Jsem jedno velké ucho, Aloysiusi. Vzhledem k požadavkům mé profese nemám čas na osobní záležitosti. Zachraňování lidí 24 hodin denně, 7 dní v týdnu je má občanská povinnost. A nyní je pro mě těžké uvěřit, že... Chápu, že je těžké tomu věřit, když se na mě díváte, ale jsem velmi stydlivý okolo žen. Jsem zmatená, červenám se a každý centimetr mého extrémně nadaného já se potí zcela výrazně. Co to pro vás mohu udělat? Můžu vám snad poskytnout nějaký deodorant? Vaše žena je úžasná, Karle. Zjevně toho víte mnoho o tom, jak jednat s ženami. Jsem osamělý. Najděte mi ženu, Karle. Ona by byla skvělá žena. Byla by skvělá žena, kterou bych mohl být v posteli, nebo v ložnici a v kuchyni. Ty svináku. Tady máme právě saving vlevo nahoře. Výborně. Tak tím pádem je epizoda uložena. Hra uložena a já můžu ukončit epizodu. Bohužel budeme muset končit naše epizody takhle relativně násilně. Jinak to nejde. Kdykoliv přijmeme úkol, kdykoliv se nám objeví nějaká taková konverzace, bude to muset ukončit. Pro dnešek je to tak všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tenhle díl ze hry Beholder. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.